Která kamera to snímá? Tam, jen jste. Tam. No tak samozřejmě, abych se vám chtěl představit. <laughs> a kdybych asi jako nezávodil, pravděpodobně bych asi byl někde v divadle. Jako nebo komik. jako komik. <laughs> no? <laughs> David Papiška vezme šutr ano. a opraví to. <laughs> <laughs> Jakou silou, Ší silou? <laughs> divákům. Ano, divákům. Div divákům, ano, tak o, lidi. Počkej, oni No. Já nevím, jestli to můžu říct teď, ale... Může říct cokoliv. Terni. Ale jako, Ono to ještě oficiálně jako by není, ale já jsem se vlastně stal oficiálním ambasadorem. Chrabíčky, chlast, sex nebo rock and roll. <laughs> sex. Vážení přátelé, moc vás zdravím u dalšího dílu podcastu Celiška v Apexu, podcastu o srdcových a srdečních ledech. Moje jméno je Eliška Coufolová a mým dalším hostem je třináctinásobný účastník Radí Dakar, David Pabiška. Dobrý den všem. Ahoj Davide. Ahoj. Umí si představit, že nemůžeš závodit. A co by si dělal místo toho? Tak tohle tu otázku mě snad nikdy v životě nikdo nepoložil. Výborně, ale... to začínáme dobře. No, takže jako kdybych asi jako nezávodil. Já si myslím, že a pravděpodobně bych asi byl někde v divadle. Jako nebo komik? Něk, jako, komik, jako komik, protože někteří, některé moje příběhy ze života jsou takový hodně úsměvný a zdařilý, takže ale potom, co mám za sebou různé ty výstupy uh, před uh, plným kongresovým sálem v Praze mm -hmm. a podobně, tak uh, si myslím, že by to byla asi tahle cesta, no, kdybych nezávodil. Komikem se stáváš i na závodní dráze, anebo tam jsi korektní muž, který, závodník? <laughs> uh, samozřejmě musí tam být nějaká zodpovědnost, prostě, uh, jak za, za partnery, za všechno, mm -hmm. ale pořád si tam nějakým způsobem je potřeba ten humor jako vložit do toho. Často se nás taky novináři ptají, jako, pane Papiška, proč jste tak veselý? Já říkám, no proč jsme tak veselí no, když jsem se opravdu nad tím zamyslel tak vlastně je to z toho důvodu že tam trošku riskujeme svůj život. Mm -hmm. Takže aby jsme trošku vyventelovali ty mosky a, ty rizika. Přesně tak, tak tak je to někdy to je příliš příliš moc toho smíchu že někdo jako nepobere náš humor <laughs> někdy, ale většinou jako se začnou smát všichni a je to dobrý, takže. Vzpomenej si, Davide, na nějaké své v uvozovkách divadelní představení, kde se opravdu tlemil a bolelo tě i břicho a lidi kolem tebe se spíš jako smáli a bavili se. No tak jako určitě, jo, protože když začnu mluvit o tom, o těch mých uh, příbězích Dakar, z Dakaru, kdy jsem se oblíkal do odpadkového koše a podobně, tak právě tenkrát v tom, v tom kongresáči, co jsme byli prostě, tak když jsem to tam jako řekl, tak kam jsem viděl, tak se jako ty lidi tak strašně smáli, že to, že mě to bylo příjemné a u mě to tak trošku funguje, že že jak vidím, že se ty lidi smějou, tak jako umím přidat tlin. Přidáváš ještě. To je stejně jako na motorce. No, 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 to je přesně tak. No, nevím, jestli jako to umím vlastně, jako, protože jsou tady různí lidi, který mi to teďka už jako říká, že už vlastně jako na tom jako sedím pomalu v obráceně. Ale jako v tomhle tom mi to jde, v tomhle stopu, jak vidím, že se ty lidi smějou, tak ještě tam přidám trošku a ještě, ještě jim dám nějaký tohle a když už se pak jako nemůžou ani mluvit, no, tak se jich zeptám, jestli jsou v pohodě, jestli můžeme pokračovat dál a zase to jede. No. Ty jsi vlastně držitel ceny Fair Play. A zároveň to k tomu se taky trošku mísí, ta jedna z těch vtipných historek. Nemyslím k té ceně fair play, ale uh, jak si jeden účastník Dakaru získal tuto cenu. Já jsem si všimla, že na YouTube toto video stáhli Aha. poměrně dost uh, rychle, ale nedávno jsme se na něj dívali spolu, když jsme učili v Hradci Králové. Aha. A dívali jsme se zrovna na tady to uh, představení uh, v podání tebe a Brabčáka. A to si myslím, že lidé si můžou najít na YouTube. Jak se to tam jmenuje? Rytíř z Dakaru. Rytíř z Dakaru. A tam se můžou přesvědčit, <laughs> jakým způsobem je vtipná kopa David Pabiška, když zrovna nezávodí na Dakaru, ale když se třeba připravuje na ten Dakar. No tak já, když se k tomu jako vrátím, tady len k tomu, tak my jsme to vlastně s Martinem Macíkem, jako s kameramanem a dva herci a, a Brabčák, tuším, že jsme to natočili na první dobrou, mm -hmm. že to nebylo vůbec Bylo to tam vidět. <laughs> Samozřejmě já jsem tam byl v té pozici jako takového vedlejšího herce, to jako Brabčák to tam jako uváděl docela jako pěkně, protože to byla hlavní herecká jako <laughs> ikona tam, <laughs> ale ten konec byl takový bohužel, že jsem jako asi nějak blbě zrovna imitoval člověka, který prostě <laughs> byl, jsem jako fakt že jsem mu byl podobný a jako za, za, to se jako omlouvám, to, nebylo tak míněný, jak to, jako proč se to tenkrát mm -hmm. jako stahlo. To v žádném případě my jsme to brali jako srandu, a, ale hlavně taky jako uh, z těch některých našich věcí, které jako my si z nich můžeme udělat srandu, protože uh, Jednak Brabčák, desetkrát mistr republiky a já jsem vlastně držitelem světový ceny fair play a, takže jako já, my si to můžeme prostě dovolit z tohohle z toho udělat sám, mm -hmm. protože máme ty to ocenění a ty sebou. výsledky a, Ale myslím si, že to, že víceméně jsme to dělali jenom pro tu srandu, ale nikdy jsme nepočítali až tak jako do detailu, že bychom třeba mohli někoho s tím jako trošku naštvát. Když ale... by tam mohlo být nějaký jako pozadu tak, sledek. – Tak, Ale tak. tak jako, ať se na to všichni podívají, to tam, rytí z Dakaru, byla strašná sranda. A Smáli jsme se jako dlouho, takže. To Je otešlo. dobré si i otešlo. sám ze sebe, i z ostatních udělat v rámci nějaký, no, s, nějakou tak, srandu, tak, dejme tak, tomu. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Davide, tebe většinou ve většině rozhovoru probíráš samozřejmě každý jednotlivý dakar odjetej už 13, respektive ten poslední díky tvému zranění bohužel nedojetej, ale držel si tu šňůru velice velice dlouho. A co se ale děje ve chvíli, kdy Dakar dojedeš? Protože jednak vidíme všichni, že se postavíš na závod a, a začínáš tu první stand na stage jedeš jednotlivou etapu za druhou, potýká se se spousta jako problémů, co se týká i tvé kategorie original by motul, opravy, zranění, ale co je, když protneš tu cílovou čáru? Co se stane? David Pabiška už neexistuje, že je závodník, ale nebo už je závodníkem a připravuje se myšlenkama na další Dakar. Jak to vlastně vypadá zrovna v tuhletu chvíli, když se, když se ti nepodařilo Dakar dojet? ale ty předchozí se podařilo. No, to otvíráme strašně jako široký téma, který, který nepřeju mýmu největšímu nepříteli, mm -hmm. protože do jistý míry, do jistého nějakého časového období po tom Dakaru, ať dopadne jaksi jakkoliv, tak se řeší nějaký takový trošku jako dojezd toho Dakaru, takový prostě, že buď, buď to s váma pro mě nově e, rozebírají to nedojetí, mm -hmm. to zranění. Já jsem byl v nemocnici po operaci klíční kosti, žebra jsem se zlomil. Takže to je takový jako e, věc, která trošičku jako doběhne, dejme tomu třeba až když, když nebyl ten covid, tak to bylo do nějaké výstavy, ta skončila a prostě pak, jsme, pak jsem si vždycky jako sednul na tu židli mm -hmm. A říkal jsem si, no a teď co dál, protože všichni říkají, teda jako, že se musí makat na tom dalším Dakaru hned, tak samozřejmě člověk jako, no, začne pracovat nějakým způsobem s těma partnerama, jenomže to je prostě, vždycky to začne od té nuly, mm -hmm. jo? i když ten člověk jede tím vlakem rozjetým, že tam nějaký ty věci se můžou, můžou jako potkávat jako znova, ale vždycky tam ta nula je. A... a nula brana jako startovní čára nového začátku, a nebo nula, takový ten propad, kdy, kdy balancuješ nad tou variantou, jestli vlastně do toho Dakaru znova nastoupit? Vůbec ne, to jako morálně, jako člověk jako je s tím sportovcem a furt chceme závodit a furt mm -hmm. tam jako chce, takže tam nula ne. Tady, tady je opravdu nula, jako nula, takže jako nula peněz. Jo, takhle. Takže to je prostě jako od, od těch, od, od těch jako peněz, kdy, kdy jako to je až na prvním místě. A ten závod, šílený, šílený závod k tomu poschánět partnery, mm -hmm. mm, i ty starý nějakým způsobem obhospodářovávat a prostě schánět nový, je tak strašně složitý, i když člověk má nějakým způsobem nějakou historii v tom, nějaký úspěch. Mm -hmm. Já jsem to nikdy moc jakoby nebral, já jsem si vždycky, čím říkám, já jsem si dělal prostě jenom jako co mě bavilo a jestli mi to přivezlo něco, tak mě to nikam neposlalo do nějakého desátého patra, že bych si mohl tady diktovat. Mm -hmm. Tak hele, tak jako, jo, byl jsem čtvrtý na tom, jo, na Dakaru v tom, byl jsem pátý v amatérech, prostě no, 18. je absolutně nejlepší můj výsledek. S tím by se asi dalo tak nějak pracovat, ale vždycky ta pokora tam prostě přijde v tom, že někdy, někdy je to až trošku nedůstojný, v tom, že jak my vlastně jako ty peníze scháníme, kdy opravdu kdy v některých situacích někteří, někteří strašně málo, jo, teda, ale jako najdou se. Mm -hmm. A proč bych jako já měl zrovna vám dát nějaký peníze? No Pánu počkej, Paneška. Davide, to proč jako... zrovna tobě by měli lidi, <laughs> no. respektive sponzeři, dávat peníze? No, <laughs> no tak jako, jako proč, že jo? No, tak jako prostě já mu říkám, no. No, protože to je samozřejmě, tu situaci jsem zažil, že jo, mm -hmm. takže samozřejmě jsem říkal, jako, abyste si nečetl tu moji prezentaci, kdo tady jako s váma sedí. <coughs> to nevadí, teď mi vysvětlete, proč, proč bych vám měl, dovolte, abych vám to zopakoval. Takže někdy to je jako... Je to neustáhlá uh, sebeprezentace, to, a je, když, no, když se svým tělem vlastně trh? Je to tak? Je to tak, je to pořád, a já jsem si za tu, bohužel, za tu dobu jsem si v sobě jako vybudoval takovou trošku nechuť, Víš, že se toho strašně bojím. Jako za někým přijít a říct si, jak jo, bych potřeboval. Jo. tak já bych, jako, hmm. ma... když jako, samozřejmě ten Dakar k sebou přináší spoustu jiných projektů, které prostě jsou velmi zajímavé, protože jak spolu děláme, prostě učíme se přežít, tak prostě pomáháme těm motorkářům napříč prostě tou Českou republikou. A to spolu jako všechno prostě přináší tyhle ty věci, které který jsou podle mýho jako opravdu dobrý, jako když se to může ještě opřít o ten motorsport. Reklamně to je zajímavý pro ty partnery a tohle, ale musím říct, že opravdu mi to je takový jako nepříjemný v tom, že, že mám v sobě zakořeněný od toho mládí, když jsem opravdu jako si vyšlapával ty kručky, kdy vlastně jsem vlastně neměl za sebou skoro nic a, mm. a i v tom Enduru jako pro šest denní nebo cokoliv, co jsem děl, tak to byla strašný, strašná jako dřina a trošku s tím jako trpím. Samozřejmě teď už mám některé ty trumfy v ruce, že jako můžu říct, že prostě mám to 13 třináctkrát za sebou, že, mm. že vlastně jedenáctkrát za sebou jsem odstartovala duel Dakarskou relii v nějakém jako módu, ne úplně pomalým, protože to bylo vždycky do 30. místa. Takže jako má člověk co nabídnout a, a, už je to takový jako lepšejší maličko, ale ještě pořád s tím trpím a je to pro mě jako vždycky jako silný kafe. No. Je tam hodně těžký zpracovat vlastně ego? Měl jsi někde ego, máš ego. <laughs> Jakým způsobem s tím pracuješ vlastně? Protože jako každý z nás jsme nějaká osoba a osobnost a vlastně jít za jenom sponzorem nebo dalším člověkem a on jako něco požadovat od něj, recipročně, že já dám nějaký výkon, ale ty mi pomož, je přece jenom docela dost těžká varianta, protože vystupujeme jako osobnosti. Jak no. pracuješ se svým egem? <laughs> Máš ho? <laughs> jako já se vždycky jako já se doposud jako považuji za stejně tak, jak jsem začínal mm -hmm. jo, já, já s tím jako neumím moc jako pracovat, neumím těm lidem prostě říct, kdo jsem vlastně zač úplně pořádně, oni to musí jako trošku poznat sami mm -hmm. takže mě pak strašně moc pomůžou ty lidi v tom, že oni si o mě něco dočtou mm -hmm. a jako sami přijdou s tím jo pane pomyška, a to já vás svým, že jste zachránil život několika lidem. Mm -hmm. A to já vím prostě, protože jako ten. A mě to jako pole takovým tím. Blahem. jako blahem, že můžu si s ním jako na tu rovinu hezky popovídat o těch věcech, které mě trápí, který by mu mohl pomoct třeba on. Mm -hmm. A je to potom takový. Takže to ego jde trošku jako vždycky jako stranou, protože vždycky jako očekávám ty reakce první, než bych tam nastoupil jako Mistr světa. Dobrý já jsem. Schumacher, a tak snad to je jasný, ne, to, kde to mám podepsat. <laughs> tak to tam bohužel nefunguje, ale vždycky jako zaplať pámu uh, mám kolem sebe lidi, kteří jako vědějí, že, že, jsem trošku jako zůstávám těma nohama na zemi. Mm -hmm. jako, já bych to o sobě neměl říkat, a blbě se mi to mluví, ale říkají to. Takže to, takže z toho mám radost potom, že se může jako rozhovořit to všema směrama mm -hmm. a můžeme z toho právě vymyslet nějakou prostě spolupráci, která vede k tomu, abych zase mohl odstartovat mm -hmm. a zase mohl třeba nějakým způsobem přivést nějaký úspěch a, a o to mi vlastně primárně pořád jde, jo, protože ještě pořád na to koukám jako na sport a na nějaký sportovní výkon a ne jako si tam nějakým způsobem, což je teda, tam vidět, že někteří tam jedou jako za dobrodružstvím A vyfotit se mm -hmm. pod tou dunou, nebo když mě zrovna předjíždí kamion a dělá ty gumy, tak si u něho zastavím, ale on už pak nikdo třeba neví, že, že když motorkáře dojede kamion, že už má 6 hodin spoždění ten den teda. Mm -hmm. Takže ještě pořád mám takový na to náhled a chci jako do poslední závodní kariéry nebo nějakého o toho směru jako myslet na to, že to je o závodě. Neříkej, že ty vidíš nějaký závodní cíl, teda co se týká jako konce kariéry, prosím tě, já ti vždycky vidím jenom na motorce a rozhodně nemám myšlenku na to, že ty by si zrovna David Pabíška by to zabalil a šel do důchodcovského motorkového. No den za šroubu a startéry. <laughs> na, na tři směny, ale... <laughs> ale pravda, jako šikovný, na to seš dost. <laughs> Mechanicky. Což vlastně i se odráží v kategorie Original by Motul. Opravdu si to všechno musíš udělat sám. A ještě, než jsme spustili kamery, tak ty si zmínil, že spousta samozřejmě závodníků dostane nový díly. Nebo se je koupí prostě u tovární, v továrním kamionu, který tam zrovna je momentálně hmm. jako přistavený třeba od KTMky. A co David Pabiška jak on to řeší? <laughs> – David Pabiška vezme šutr ano. A opraví to. <laughs> <laughs> Jakou silou? <ší> silou? <laughs> tak, jako musíš samozřejmě volit uh, tu správnou sílu na to, aby... Mm -hmm. jako Správné předměty. <laughs> tak, anebo já jako vzhledem k tými herecký zkušenosti, mm -hmm. jo, tak já umím jako ovlivnit ty lidi kolem sebe. Nedělám to zjištně samozřejmě, dělám to opravdu, že, že mě to tenkrát jako by třeba trápilo. Tak jako, když jsem jako přišel do Volkswagenu tenkrát v, jako to... Do smrti nezapomenu, a popraskali mě navigační přístroje, jako ty držáky, já jsem je měl z hliníku udělaný. A tenkrát, když jsem to doma vyráběl, jsem si jako neuvědomil, že když mi to praskne, že mi to tam jako nikdo moc nezavaří, mm -hmm. jako když je to z hliníku. No tak jsem přišel do toho Volkswagenu, tak já jsem si říkal, no, tak jsem se na sebe podíval. Přišel jsem tam vlastně v těch bačkorech z těch bod, co jsou, jsou ty staré, mají ty bačkůrky vevnitř, takže to tohle měl jsem takový ty lacláče, jako na kolo, že jo, s, tou, mm -hmm. vyskou, s, tou, s tou plínkou mezi nohama, tak jsem tam přišel Oni jako říkali, kdo co je, sakra, to už jsem přesně viděl, jak si to říkají. Ty výrazy a, je, a obliče. A nemuseli jsme hovořit, mm -hmm. jo, tam jsem to prostě poznal. A já říkám, jako, I am little man from Czech, Czech Republic. <laughs> <laughs> I need your help. A oni no problém, tak jsem to vytáhl. No, já bych potřeboval tady, já už jsem mluvil česky. Já tady to mám takhle to aluminium. Tady to má nějaké prasklý, víš, to potřebuji zavařit, víš tak jsem jim to jako Rukama, prostě jako tenkrát, nohama, No, tenkrát jsem jim to dal. A oni samozřejmě tenkrát Volkswagen měli tam výbavu, prostě to všechno, ty argony tam a všechno ty hliníky vařili, ty A on říká, že mě bude stačit hodina. A já říkám, jo, to je cajk, už to bude za hodinu, to ví, tak je to dobrý. Ale samozřejmě Takže jako, ti dali prostředky, Německo, anglicko, česky. Sílu, tak, takže jsem si tam jako přišel, ale to, ale jako bylo to tenkrát strašně komický, protože Protože uh, i tenkrát poprvé, když jsem jel, tak jsem jako jel tu třídu malemoto. Mm -hmm. A tam samozřejmě bez té pomoci těch ostatních, jako um, se, se to nedá jako uválčit. Jo. Ale dá, ale musí, musíte mít ty známý. Musíte, musíte mm -hmm. si to udělat sám, takže on ten čas plyne do toho, a, a místo, abych si odpočíval někde jako na masáži třeba nebo něco, tak. Tak já jsem to teď jako překoval v tom, že uh, při těchto těch pracích si dělám stretching, mm -hmm. takže jako člověk, když potřebuje něco dělat, tak si hezky protáhne. A když si vyměňuji volej, tak si hezky natáhnu levačku, tak je do toho mm, jako natáhnu si tu nožičku, dám si tam tu ručičku takhle a že se hejbám, ale že toho jako přidaná hodna to, že u toho měním okay. volej, no, tak je to tak je to prostě stretching jenom, no, jako, takže to je to samé, že to je v hlavě, aby si člověk jako našel tyhle ty mm -hmm. Vznikají na dekoru přátelství? Máš tam někoho třeba ve své kubatuře kategorii a že můžeš říct, že no tak se tady zase potkáváme po roce, ahoj kamaráde. <laughs> funguje to? Mm -hmm. Mezi motorkám, motorkářem jako vše to tam mm -hmm. funguje, protože se tam známe. Samozřejmě já mám trošku handicap v té angličtině, ale spoustu jiných... Ale ruce, jako, nohy. Ale ruce, nohy a všechno to funguje, takže... Ale samozřejmě mezi Čechama mám teďka nově kolegu Mílu Engla a prostě jako podle mýho to je jako v dnešní době asi nejlepší dakarský motocyklista, jako komplexně. Jo. Mm -hmm. Takže to, takže to je můj názor. My byli jsme spolu v týmu a, a prostě hrozně mu fandím a doufám, že to jako dotáhne daleko. Myslím si, že třeba na tu třídu malé moto ještě jako nemusel úplně chodit, že ještě by mohl jako opravdu v jeho letech jako bojovat v té super production. Takže, ale jako komplexně se známe víc s těma Čechama, takže s Mílou jsme byli vedle sebe, takže vždycky jako nějaká srandička, nějaký pomoci a podobně, tak to tam funguje. Ale jako ve směs na příštím polem motorkářským, to je jako příjemný, když pak třeba i ty první kluci, který jako, což se mi letos stalo, nebo vlastně v loni, tak Francesco Lopez, který prostě z motorky vlez do Buginy a vyhrává to, nebo s tím side-by-sidem hrozným, to je jak skútr, <laughs> Takže to mě moc jako nevoslovilo, ale dobře, on jako vyhrává to. Mm -hmm tak za mnou tam přišel a říkal, čau, Dave. Já říkám, no, tak jako, samozřejmě z té angličtiny všechno, jo. A on říká, ty ještě jezdíš, jo. Říká, ty ještě žiješ. on říká, ty ještě jezdíš, jo, dobrý. A já mu říkám, no jasně, a co ty vyhráváš? děti ti toho, tak, tak jsme jako roz... uh -huh. to, co, to, co umím, jako, tak jsem mu říkal, jako, že ten rozdíl mezi tou Jižní Amerikou a Saudskou Arabií pro mě není dobrý, uh -huh. jo. Takže jako, tohle se ještě jako, dokážu s nima popovídat o tomhle. Ale mě to bylo hrozně příjemné na tom, že že oni mě tam registrují, i když jako vědí, že moc neumím mluvit, ale prostě jako jsem se jim do paměti. – tě vidím. A prostě je to tak st pak strašně příjemný, když tam člověk jako šroubuje sám a on přijde takováhle mm -hmm. jako ikona ale my to mezi sebou moc jako na to nehrajeme, takže on tam přišel jako ten obyčejný motorkář, obyčejný kámoš a o to, to je příjemnější. A jak to vypadá s pomocí, co se týká organizátorů? Jenom tak spovzdálí na tebe koukají, protože oni by neměli zasahovat, že jo? ale když vidějí, že se s tím lopotíš a chtěli by ti nutně pomoct, je tam ta možnost, že by ti pomohli? Je tam ta možnost, ty kluci, kteří tam jsou s náma, jako v tom uh, malém motu, tak ty normálně oficiálně můžou, takže mm -hmm. ten může vzít klíč do ruky a tahá s tebou ten motor ven, že, že tam chceš <laughs> ještě dát do toho a je půl druhý ráno a, jo, a ve čtyři stáváš mm -hmm. a motor je ještě venku. Takže oni už jako uh, dokážou prostě nám pomoct. Uh, oni jsou natolik seriózní, ty kluci tam, že když jako vidějí, že máme problém právě třeba s tím zavařením toho hlíníku, tak oni mají takový přehled, jako Kdo, o tom, o tom bivaku. To má, jo. Tak, takže jestli pojedeme tamhle nebo po tamhle, ten má tamhle to, jo, to vím, jo. A když potřebuješ něco rovnat jako mm. nějakým způsobem, tak vědě, kde je to velký kladivo, jo. Takže jako... <laughs> ja. tak to je výhodná strategie. No, to, to je, to je ne, to je opravdu dobrý, jako samozřejmě že do té doby, než jsem tam přišel já a oni mm. tam rovnali kladivem rávky, a říkám, hoži, proč mi to, to musíte dělat takhle. Tak jsem mi to tam naučil, jo, že prostě čím víc rána, tím víc to je srovnaný. A to <laughs> <laughs> furt kdo jak do toho, do, do kosy. A... Mm -hmm. Takže jako to, je, je tam, je to, to poměrně taková hodně přátelská záležitost a to je právě to, že vlastně oni tam jako udržují to to původní toho Dakaru. – To je dobrý nastavení. – No, ale ne, jako původní, co byl ten Dakar vymyšlený, mm -hmm. že to je dobrodružství, že, že každý musí pracovat sám se sebou, se svýma věcma, který dá, že nejde všechno opravit, že to dát nový a podobně. Mm -hmm. Takže ten, ten duch toho Dakaru vlastně v té třídě to je tam tímhle s tím vlastně velice podporovaný a udržovaný a doufám, že to snad jako vydrží ještě, ještě díl, že to nezruší tu třídu, protože Říkali něco, se I říkalo, se jako, že by to měli ano, že to měli tak. zrušit. No. Zatím ne, tady to bude. Výborně. No samozřejmě, ale to je ruku v ruce i s fyzickou kondicí. <laughs> a s fyzickou kondicí samozřejmě do motorsportu zasahují i mladí a samozřejmě sportovci a motorkáři jako takový. A jak ty udržuješ svoji fyzičku? Protože samozřejmě něco je v rámci toho Dakaru, jako takového, ale ty se na to musíš vlastně připravovat ještě před tím Dakarem. Jak vypadá tvoje fyzická příprava? Možná teďka nedávno, asi tři týdny zpátky, jsme se tomu smáli, když jsme učili společně, že se sládoval tou milou. <laughs> a já jsem si říkala, jestli jako můžeš, a ty si říkali, ještě můžu. Tak kdy, prosím tě, začíná tvá fyzická příprava na rok 2023 na Dakar? Sušenka Mila ano. je můj největší kámoš. Tady máme, tak při, a po natáčení dostaneš odměnu. Doufám, že to v seditě, jako, <laughs> že to slyšej a že, že, jako Milu budu mít jako reklamního partnera. To by bylo co, jako dobrý, protože jsem vlastně se na tom, jako, já jsem na tom vyrostl. Že jo? Uh -huh. Nicméně samozřejmě... A vyzávodil. No, vyzávodil, samozřejmě, ano, ano. Takže uh, seriózně, když musím říct, že uh, bez toho tam jako, nelze odjet na Dakar z gauče. Mm -hmm. Takže jsou ale termíny, které jako nesmíš jako na ně zapomenout. Mm -hmm. Takže jako už do termíny chvíli... klepe. No, už, ten, už to klepe navrátá pěkně a že e, prostě jako ne, nejde to. No. Takže normálně jako ti to začne, e, což je teďka červen, abys mm -hmm. půl roku do toho makala. Mm -hmm. Jenomže já jsem měl teďka problém v tom, že já jsem, musím říct, že mám teďka trošku problémy. Zdravotní, zdravotní s, díky s tou, tomu zranění. Právě kvůli tomu zranění. a, uh, Ono se to mm, neví. Nebo málo se to ví, ale já jsem vlastně ten Dakar, uh, jsem se rozbil kvůli covidu, protože já jsem měl už jezdil jel jsem s hroznýma horečkami. Mm. A proto jsem udělal tu chybu a, a vystoupil jsem z toho zranil se. Takže některé ty věci mě trápí teď, ale uh, úspěšně s nimi jako trošku bojuju. Mm -hmm. uh, musím teďka počkat, dneska máme červen, že jo, takže um, v červnu mě vytáhne uh, doktor Drát z toho skličky. No a od té doby vlastně už mě musí začít jako ten... Ten, ten trénink pořádný. takový to, že na tu mílu musím no, ne, jako neříkáš zapomenout. to úplně s no, no. co si budeme povídat. Takže do teďka, do té chvíle, než Budu začne plakat. trénink, <laughs> tak <laughs> budeš ládovat jednu mílu za druhou, nebo jak? No, jako zkoušel jsem se to jako... Víš to, jako zkoušel jsem se jako předežrat. <laughs> <laughs> a ono to jako nejde, ono se spíš jako ublížíš jako víc. Jako. Uh -huh. Ale ale to, jako já s tím jako nemám problém, jako se trošku jako dávat dohromady. Já hlavně potřebuju cítit v tom, že jsem jako zdravý s tím zraněním mm. a ono to pak jako tím, jak mám ten trénink nastavený, tak je to potom tak strašně jako ostrý, že to, že ono to pak jde samo, ale musí člověk trošku vydržet, ale Zrovna v této chvíli se na té motorce úplně komfortně necítím, mm -hmm. protože samozřejmě dlouho jsem jako na tom neseděl. Pak jsem začal trošku trénovat tohle, zjistil jsem si, že, že jsou tam opravdu nějaké strašné rezervy trošku mě ten drát vylej záven z toho, takže ten, ten sval mě tam docela bolí. Při mm -hmm. té práci na motorce a podobně. Tím se nechci vymlouvat, můžeme si to zopakovat v listopadu, abych jako ti řekl, že, jako, že už to mám za sebou a <laughs> že, že, už jsem jako, se párkrát pozvracel na tom tréninku, ale jako, že jsem to dal. Jo, takže... já myslím, že zvracení je zrovna důkaz toho, ne, je toho lepšího tréninku, že si opravdu šáhnul na to dno no, pro jo, tebe? Jo, se zeptejte hokejistů, jaký jsou tréninky se zvracením. Takže jako, <laughs> to, když člověk jde jako někdy jako hodně na doraz, tak se takovéhle věci stanou. Ale uh, já už se na to dávám trošku jako pozor samozřejmě, hmm. takže jako ne, příliš se to děje, ale ale ten trénink musí být opravdu jako výrazný a důsledný a... v tvém případě, no asi ve všech případech samozřejmě, ale být důsledný sám na sebe a dodržovat ho. Musí, musí člověk jako do toho, do toho dát něco. Ono se to každý rok strašně jako těžko jako ta motivace do toho mm -hmm. prostě jako bere, jo? tak samozřejmě není mi 20, jo, teď to Jež dělám, ani 25. Ani, 25, ani 35, no, takže nebudeme říkat, kolik mě, oni to všichni vědí samozřejmě, ale nikdo tomu nevěří, že jo. Ne. No, takže to je <laughs> Takže jako člověk tu motivaci jako bere v tom, že že se jako těžko hledá, ale ona, ona to ona ta láska toho sportu a mm -hmm. toho, co člověk jako dělá, jako ono to se to jako nastartuje jako takovýmhle způsobem a, a jenom člověk musí jako přijít trošku k tomu hraničnímu termínu, který ano. není ještě stresující, není něco, ale jako fyziologicky to prostě jako, jako chci méně že... jak za půl roku prostě nestihneš se na to připravit. – Chceš říct, že to není ještě Takže... v tu chvíli úplně tak hmatatelné, no, tak... proto ano, se ano, ano, ještě ano, vlastně ještě... nechceš zříct té mily. – Tak proto ještě teďka, až skončíme, tak kdyby tady kdyby režie do režie, tak si by mě připravila dvě míly na odchod, jo. a to zapiju nějakým, nějakou coca colou Máme která těžkou, letičce. jo, těžkou samozřejmě. No a pak si to večer budu vyčítat. to nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast. Nezapomeň nás sledovat. Uh, jaký cíl máš, Davide? Případně ještě sen, protože přece jenom jako jedna, jedna varianta je se dostat na Rally Dakar, což už se ti před 13 sezónama podařilo. Ale jaký je tvůj vlastně cíl? Máš tam nějakou ještě další metu, protože si ji můžeme vytvářet v průběhu těch let závodnických. Pro chlapa uh -huh. je v životě nejhorší to, když nemá cíl. Mm -hmm, jo. To i pro Takže já teda nevím, jak vy, ale jako my to tak máme. Mm -hmm. <laughs> Takže samozřejmě, jak jsem říkal, já to seriózně, když řeknu, tak to ještě pořád beru jako sportovní výkon, mm -hmm. za kterým si jdu. A proto jsem schopný těch půl roku prostě být před tím zvracením trošku mm -hmm. při tom tréninku, abych jako to někam posouval. – a já mám vždycky nějakou motivaci na ten Dakar. Vždycky, když jsem jel s mechanikem a jeli jsme v třídě Super Production, mm -hmm. tak prostě bojoval jsem v té třídě Super Production, kde jsem prostě nějakým způsobem dojížděl na nějakých solidních pozicích. Pak samozřejmě jsem přešel do další třídy, která byla materská, která prostě byla maratonská což bylo vlastně sériových strojů, jako by, jo. No a teďka jsem v té třídě Malamoto, naposledy v roce 21 jsem byl čtvrtý. Matematicky jsem si to jednoduše spočítal, že mě stačilo o 10 minut být rychlejší jako každou etapu a byl bych na bedně. No a v letošním roce jsem s tou taktikou do toho jakoby šel, Bohužel to dopadlo tak, jak to dopadlo. Stane někdy se. počty prostě nevídou. No, někdy jako matematicky to mm -hmm. jako vychází, to ale, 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 jako to, <laughs> prakticky to je pak jako v čudu. Já se to už musím jako opravdu smát, ale musím říct, že že jsem to těžko nes. Mm -hmm. jo, opravdu těžko nes, protože po životě jsem si přivolal vrtulník sám sobě, zmašknul jsem si ten čudlik a to martyrium prostě přes doktory, přes rengeny v kamionu a různým způsobem přijde doktor a to vezme, vezme tě, jak ti zmáčkne ty žebra a zeptá se ti to, jestli ti to bolí. A když už jsem, měl nataženou, jsem měl nataženou ruku, tak jsem mu jako tou mojí řečí, kterou nikdo nerozumí, je to nějaká čínština s maďarštinou dohromady, tak jsem mu nadával, že mě to teda fakt bolí, mm -hmm. jakože to ani nemusel zkoušet. si to pochopil, ne? V tu tak, rozhadrovanou kličku, tak ještě jako... Takže tyhle ty já jsem si prošel a jako hm, nebylo to nic příjemného. A... Takže musím zase najít právě tu sílu na to jako jít dál a ono se to povede. Věřím to, ono se to povede. – Jo, to tam, ještě tam je to závodnické srdce, což tam je, a ty o tom vždycky jako hezky mluvíš a zároveň tam jsou ty výkony, tak to přece jenom uh, jde lépe. Můžeš si představit, že by se dělal něco jiného? – No neumím. Já se to jako... Uh, – já už. Čím jsi chtěl jsem... být, když jsi byl malý? – Závodníkem. – Fakt? – Jo. No. Jako já, když už, jsem byl úplně to. Já... Když jsi se vyklubal, tak jsi řekl, já budu ty závodit. Ne, my jsme jako samozřejmě ten sport jako takový měli v rodině, takže hmm. ono to spíš to bylo směrem toho sportu, protože samozřejmě můj bratranec jako skákal s Pavlem Plocem prostě v partě na Dukle, teď vlastně prostě jeho synové, jako Lukáš s Markem, prostě v hokejisti. Hmm. Takže jako můj bratr, můj bratr vlastně byl nejlepším golmanem Slovanu Liberec jako v nějakých, já nevím, v juniorech nebo v, teď nevím v který, v který době, jako v v, tom, v, kategorii. v kategorii. No a takže my jsme to měli strašně moc, můj strejda vlastně ve Svazarmu závodil, právě proto jsem začal, můj bratranec druhý. Jako zase závodě, závodíme ještě všichni, dneska mimo stridu, je mým strejdovi 72 ještě pořád závodí. Mm -hmm. Takže to, takže my jsme takové jako tuhý kořének. Jo, takže... <laughs> takže důchodcovském to... věku se nedá vlastně ani povídat No samozřejmě vás. to vůbec neexistuje, takový věci. No, jasně. Ne, že vůbec není žádný důchod. <laughs> Tím pádem, jakýho úspěchu si zatím v tuhletu dobu nejvíce vážíš? Co pro tebe je taková ta... Uh, taková ta krásná vzpomínka, dejme tomu, z které žiješ? No tak já mám strašný jako dluh vůči mý uh, disciplíně enduro, mm -hmm. který jsem vlastně vyrost a která mě jako připravila na, na, Dakar. Vychovalo mě to v tom motorsportu a prostě, ale tam si nejvíc vážím prostě 15. místa v, v mý třídě 500, já nevím, v Brazílii na 6 dení, když kdy, jsem, opravdu jako tam vybojoval tu stříbrnou medaili a, a, tam jako mám velký dluh a to je takový, jako hodně často se k tomu vracím, protože to enduro jsem vlastně opustil. I když jsem dojel čtvrtý místo mistrovství Evropy jako celkově ve 125, tak tom neměl jsem na takový jako náhled na to, jako na ty 6 tenkrát v té Brazílii, to bylo takový solidní, se všema klukama na to strašně vzpomínáme, jaká to byla sranda, jak se to tam jako všechno povedlo, i když tam byl ten jeden velký průšvih toho, že tam jeden kluk umřel, ale mm -hmm. to bych to rozebíral. A, a co se týče vlastně i těch jakoby Dakarů, tak samozřejmě vzpomínám na ten první. To je vždycky nejhezčí, když ještě, co bylo v Africe, když jsem od té černošky, tam dostal toho tu budla, cenu. Ne? <laughs> To taky. Udlana nechtěla, já chtěl, ale ona nechtěla. No, takže... <laughs> Co jsem měl dělat? <laughs> Co jsem měl Jak jsem to do to toho Etienne tenkrát dostal. A, a jako tím, že jsem mi vlastně splnil ten sen, protože já jsem to enduro vlastně začal jezdit jenom kvůli tomu, že jednou pojedu Dakar. Uh -huh. Já jsem to věděl už ve 14 letech, když jsem prošel. To si vlastně začínal svoji závodní kariéru. Přesně tak, přesně tak. Takže ono to bylo možná trošku dřív, ale... Šel jsem do školy v okolo mototechny, tam byla dakarská motorka, takže jsem měl ten nos nalepenej, ne, ne na hračkárně, prostě výlohy a ne na hračkárně, ale na mototechně. Mm -hmm. Takže to takže normálně takhle to začalo a proto já už jsem to věděl. Takže já jsem když už jsem na tom byl třeba dobře, jako je jezdecky a výkonnostně mm -hmm. třeba v tom Enduru, a dařilo se právě třeba na tom, na té mistrovství Evropy a, a, tak pak jsem i přes tyhle ty pozitivní věci v tom, z toho odešel a začal jsem se věnovat té baje, která mě připravovala víc na tu rychlost, než na tu techniku. A proto mám dneska takový, takový, takový ten dluh k tomu enduro, a, a, protože mě to naučilo všechno, připravilo mě to, ale mohl jsem tam tenkrát trošku víc, ale to už je jako jedno, musíte to vložit do jednoho nebo do druhého. V té době, kdy ti bylo třeba těch 14 a šel se slepit na výlohu mototechny, <laughs> jaká motorka byla pro tebe vysněná? Nějaká. Nějaká, hlavně je, aby byla, ne, byla aby, hmatatelná ale mohla ne, si na ní jezdit. Aby byla. Jako můj první motorku jsem ukradl ze šroťáku. <laughs> takže jako neměla motor, takže jsem na ní jezdil jenom z kopce. Musel jsi si vytlačit a no, pak jsi si no, no, ji dělal udělal z toho i ty zvuky? Nebo? Ne, to, ale holky, pár holek jsem taky dolů. Ale Když si tam nebyl motor, já, říkám, já jsem jí to říkal, hele, není tam motor, uh -huh. ale pojedeme z kopce a pojedeš na motorce. Hm, to neva. Tak se mi tam odzelil z kupce. Takže to byly různé příběhy, které který jsou, ale co se týká té tý, e, sportovní, tak e, já jsem měl to štěstí, že jsem vlastně jednou v životě zažil fasování motorek. Mm -hmm. A to bylo prostě, že jsem přišel do Svazarmu, to byl nevím, 89. rok, takže jsem tam přišel jako 14 lety, čau, strajdu, abych potřeboval. No tak jo, dobrý, máme tady jednu 125, takže tady si dostaneš, jo, 516, dobrý, a ty jsem na to koukal, já jsem tenkrát neuměl jezdit na motorce, <laughs> takže oni si ze mě všichni dělali tenkrát srandu, že, že mi to nejelo furt po zadní, protože vždycky jsem to roztočil, pustil, a pustil spojku, spojku. ono se to postavilo na zadní a nahoře ta dele delegace z toho svazármu, Zakrývali oči. Ne, Pabiška, z toho nic nebude. Hele, buď, hele, máš to jméno příjmení Pabiška, on tady je a bratranec, všichni jezdí dobře. U tebe to nevypadá, jako, že bys někam jako to, ale necháme tě tady, že prostě jako se z té rodiny. Takže tak je to začalo a za, jako, normálně zlomili nade mnou hůl už jako od začátku, ale já o to více měl potom ten vítr do plachet jim dokázat, že to tak není a, a jak se mě to drželo furt, protože jsem vždycky měl nějaký takovýhle problémy, že mě nikdo moc nevěřil. Tak já jsem vždycky o to víc musel šlapat do toho, abych jim dokázal, že, že to s tím srdcem jde. A naopak, kdo byl na tvý cestě, který ti právě věřil a dodával ti tu kuráž v tomu, aby si překonával takovýhle strasti a dokazoval sám sobě i ostatním, že na to máš? Ty logo, teď bych jako nechtěl někoho naštvat. Teda, no jako, to že bych, ale... jako, na někoho zapomněl, ale jako ono fakt jako primárně je to o, o, o tom o mý hlavě. Mm -hmm. Samozřejmě byla spousta podpory jako od mýho největšího fanouška, což je moje maminka. Že jo? Ta si každý rok dělá normálně statistiku, jako na papír si píše, kdo odstartoval, k auta, kamiony, motorky, čtyřkolky, teď tam přebyly ty side by -side mm -hmm. Já tomu moc nerozumím, je toto Siba nebo jak se to píše. Jo, a teď všechno, kolik jich odstartovalo, kolik jich za den vypadlo, má to celý Dakar a to, ty, A jede. Tyhle a všechno normálně všechno jako má to úplně jako všechno s přehledem, Dadičku tady si vypadnul to čtvrtý den 12.38 přesně si vypadnul tady no, jako ale ostatní, no, takže ona má takovýhle přehled takže to, takže samozřejmě vždycky to je důležitý z té rodiny, jako aby to bylo a, a za to jsem rád ale samozřejmě potom logicky je spousta partnerů, spousta kamarádů, kteří mi v tom pomohli. A bez to, bez bych to, nedal. Že? Kdo tě třeba naučil mechaničinu? Nebo to bylo, jako vidím, tak to, tak to opravím, proto přece jenom jako teďka v té v svý jako disciplíně original by motul, jako bez mechanika, asistenta, čehokoliv. No, si všechno musíš udělat sám, jo, jo, opravit. To je jako historicky, to je prostě od malička... to jako kouknul a bylo od, to hotové. Ne, od, od malička... Já, já to teďka vidím jako zpětně v tom, že když je člověk mladý nebo malinký a tak uh -huh. má to v té hlavě, v těch rukách, to je jako houba, takže to potřeba nacucnout. No a samozřejmě já jsem všechno rozebral, když jsem byl malý. Ale už nesložil? Ko, ko, jo, složil. Když jsem teda zjistil, že osmička se e, nerovná takže se tam narvou mezi ty vidlice, jako prkná, aby se srovnala, ale že se musí šroubovat ten drát, jako nejple drátem, tak to jsem ještě samozřejmě nevěděl, ale jako postupným pokusem a omylem jsem si vlastně jako tí, takhle s tím způsobem naučil jako pracovat, jako... Myslím si, že docela dost velkou roli v tom hrála dětská hra Merkur, mm -hmm. která prostě byla šroubečky a něco jsme stávali v tom. Takže jestli dneska takový je návod pro děti, jestli chcete mít jako normálně šikovný děti dejte jim Merkur, a oni jak budou si šroubovat, tak budou prostě zručený jako ve všem. No a pak už jenom se stačí zamilovat do něčeho, co vás baví a prostě jako přijdete a řeknete: no, no, tak, tak mi tady já to opravím. Já se na to podívám, pak samozřejmě musí k tomu nebo nějaký vztah a nějaký pořádný vercajk a, a, jde to. Ale pak jako člověk, když se to něco naučí, tak to právě opraví tím šutrem. Takže mm -hmm. Takže jako... <laughs> když středí, šutr. No, když když víš, který stane do toho jako praštit, tak, tak se to opraví. <laughs> Věnuješ se nějakému dorostu, případně nějakému chlapci, nevím, mladý, nadějný uh, personě, která by mohla být do dobrá v Enduro Motocrossu nebo případně jako Dakaru, tak aby si dokázal předávat ty svoje zkušenosti dál? Tak já jsem původně jako chtěl nebo pořád chci jako mm -hmm. za sebe nějakého nástupce, protože jak to dlouho můžu vydržet, třeba tři roky bych možná se tam podržel, ale je tam potřeba, aby tam nějaký nějaký jako mladý jako zase vstoupil. A mladý znamená do kolika věk, let věku? Jestli no. mám ještě šanci, no, víš, je jsem se tak jako chtěla jo, zeptat. Jo, jo, dobře, dobře, tak kdybys chtěla, no, ty žolka, to bude všechno to, ale... T... To Já všechno jasná. dobře, si Já mám na ty holky takový svůj názor, jo, ale nicméně musela by si, za, pode mnou by si musela dřít teda. Tak to je v pohodě, to beru. Hlavně bys musela mě zatočit na té Jak zatočit, tak to dělám normálně, no v pořádku, ne? Ne? Říkám, že hlavně bys to musela umět. Takže jako, já bych se tomu jako úplně jako nebránil, no. co se týká jako by těch úplně malých, mm -hmm. Tak jako, m, už od už odloňská jednoho malého kluka, který prostě nějakým způsobem se jeví docela Jako, mm -hmm. jako dobře. Takže doufám, že teď se zrovna zrovna včera jsme o tom mluvili, že se letošní sezona bude dál pokračovat. Takže tam vidím jako uh, to, že jak, jsou, jak jsem mluvil o té houbě, tak jako tam že se těm, Se, se těm malým dětem něco řekne, oni to udělají a pak mm -hmm. to prostě jako, jako, když to najdou. Jo, a to je opravdu hezký. Samozřejmě jsou, je to těžké v dnešní době ty finance ufinancovat, ty rodiče to mají strašně těžké, ale když se to podaří, tohle to všechno, tak by to třeba jednou mohl být můj nástupce. Mm -hmm. Což je samozřejmě ještě za, za hodně dlouhou dobu, to já už budu asi z, z, jenom takhle z holým ukazovat, co má dělat. Takže ještě ale... jezdí 70 <laughs> v pohodě. Takže to, takže určitě jo, a věnuji se tomu a, a děláme to dobře, když někomu takhle můžu pomoct. Já na tobě vidím všude Harley Davidson v tuhle tu chvíli čepice, košile aší a... to. že jo? No samozřejmě, to jsem ti hlavně chtěla říct. <laughs> A vím o tobě, že si vlastně v loňském roce, tuším, že to bylo v loňském roce, bylo představení pan Ameriky tady na Machově Jezeře. A ty jsi byl jeden, který tam ty lidi vlastně učil, respektive prováděl. Byl si takový guide, jaký si tady tu vlastně roli užil, protože to není úplně tradiční věc, kterou, kterou si dělal. A bylo to představení vlastně poprvé pan Ameriky v Evropě. Celosvětově vlastně? Je to, no, od začátku. Mm -hmm. uh, Harley Davidson je se mnou, s mojí kariérou spojený už prostě od prvního Dakaru, respektive od druhého. Protože samozřejmě na prvním Dakaru jsem poznal Pavla Kubička, uh, který se stal mým velice dobrým přítelem. Jsou tak nadechl? A... No, protože jako, uh, my to máme takový srdcový, mm -hmm. uh, jo tam jsme si nikdy na nic nehráli, opravdu, že strašně mi pomohl. Od něho jsem vlastně dostal první profesionální smlouvu, tenkrát v roce 2008, pak nám to teda zrušili ten Dakar, ale nicméně celou dobu jsme spolu spolupracovali jak na té úrovně závodní, tak i na té lidské. Jako. No a to vlastně všechno jako by plulo těma, těma, rokama tak, že jako vždycky jsem sebou na ten Dakar bral to logo Harley Davidson. Vždycky jako jsem je tam hrdě nějakým způsobem jako mohl prezentovat. No a, a patří mu jako samozřejmě velký dík za, za, tu jeho podporu, co to je. No a, a, došlo to až tak daleko, že, že jsme vlastně v loni, jsem byl pozvaný právě na tu Panameriku, z těchto těch všech důvodů, že se známe, že to je prostě najednou Harley udělal durovou motorku a podobně. Takže se to jako objelo, objezdilo, teď jsme zjistili tohle, no a já nevím, jestli to můžu říct teď, ale... říct cokoliv. Tady. Ale jako Ono to ještě oficiálně jako by není, ale já jsem se vlastně stal oficiálním ambasadorem. Ano, to značky. není oficiálně, ale už oficiální. Ale je to oficiální, už to je podepsáno, ještě, jako, ještě, jsme to neřekli do, do éteru. No, takže výborně, teď jsem vlastně ráda jako první... prostřednictvím našeho podcastu. No, že... učkaj, mě zvoní telefon, že, že jsem udělal teďka průšvih. <laughs> <laughs> ale, tak to ale jako to, to, zní nádherně. Takže uh, uh, já s nima vlastně jako pokračuju dál a, a, co se týká té tý motorky, tak je kosmická. No to mě a, zajímá, že a, tak asi by si ji nehanil, ne? Ne, jako, to je opravdu jako něco, co jsem jako na to jsem set A vlastně mm -hmm. veškerý můj takový ten závodnický um jsem vlastně jako jenom přesunul na tenhle stroj mm -hmm. a všechno na tom plně šlo. Tak já jsem strašně byl jako zděšen že někdo prostě... – Že to je reálně možný? Že, – že, že na to ty amíci prostě přišli. <laughs> – <laughs> Z toho si byl zděšen, jo? <laughs> – No a že, že se jim to prostě povedlo. Mm -hmm. Opravdu se jim to povedlo, ta motorka je prostě neskutečná. Samozřejmě má to svoje limity, je to prostě takový jako um, silniční enduro, který zvládne do jisté míry uh, trošku větší, těž, těžší terén. Mm – -hmm. A jako nedá se to používat nebo by brát to jako za, no, za, za ostré nějaký speciál. To ne, to ani nikdo nechtěl. Ale jakože opravdu seriózně člověk si se s tím může zakrosit na motokrosové trati mm -hmm. bez toho, aniž by jako měl výrazných problémů. A celkem dost solidně se je to, jako jezdí na silnici hlavně. Mm -hmm. Takže ono prostě jako když pojedete s Panamerikou hezky si někam vykoupat do nějakého lomu, nikam, tak bez problému se tam dojede, bez toho ani by člověk musel jako Slejzen se zděšit vědka. a říká, jak tam dojdu a tam budu muset mít pěšky. A říkám, to, to soudle motorkou se to nemusí. Takže já jsem za to strašně rád, že, že můžu být jako tváří z toho stroje a vymýšlíme spoustu věcí a budeme to přinášet těm uh, potenciálním zákazníkům a starat se o ně. Děláme, budeme dělat nějaký nějaký kurzy jakoby pro ty Harleyáky, jako pro, pro ty lidi, co a, vlastní pan pro ty, Tak, proto si koupit, tak budu mm -hmm. moc třeba se mnou dělat a podobně. Takže je to hrozně příjemný a je to takový trošku uh, odlehčení od toho mýho sportovního mm -hmm. světa, který prostě do toho teda hodně vnáším. Jako do toho jakoby civilního, do té Ameriky, to tam prostě jako fakt jako, že se pouštím s tím do úplně do, hrozných nesmyslů, jako někde vět nějaký kopec nebo něco, já ho vědu nahoru a řeknu si, to je neskutečná motorka. takže to je jako dobrý, takže, takže za tuhle spolupráci jsem strašně rád a, a, těší mě. Když se dostaneme k tvým závodním strojům, jaký všechny si okusil a jaký ti zůstaly jako v srdci, že se jich nechceš ani zbavit? No tak bylo jich jako samozřejmě hodně. Já teda musím zase jako říct ten můj závodní směr, mm -hmm. tak tě, já jsem spojený tak to vlastně, vlastně jako s, historicky s firmou KTM, takže jel jsem jak první Dakar mimo asi třech ročníků, kdy jsem jel na Yamazé ale tenkrát pro nás byla strašný problém, tu já mohu připravit, protože hmm. KTM jako taková měla vždycky lepší servis, lepší jako přípravu, mohli jsme se líp dostat. Myslíš na tom, u toho zázemí tak, přímo na Dakaru? Tak, tak, tak. Takže proto jsme mohli jako dostat od nich fabrický speciál a mohli hmm. jsme podobně, takže tam mám samozřejmě spousty let u téhle značky, který bych chtěl samozřejmě pokračovat dál, protože má to smysl a oni ten vývoj do toho dávají. A, mm. a, a jako je to poměrně dost kvalitní stroj, takže to, takže to jsou všechny motorky, ale jejich bylo jich tolik, že si jako přesně jako nespomenuji. Měl jsi já pojmenovaný já to... aspoň? Každou no, máš hele, někdy pojmenovanou? Jako, ne, neměl jsem, byl, když jsem byl v jednom týmu, tak tam se pojmenovávaly ty motorky, mm. takže jsem na Šarlotě, myslím, že jsem jel jednou. – No, no, no. A na Míše nebo něco takového to bylo tenkrát. Takže takže to. Takže ty, ty motorky, ale tak samozřejmě vždycky si člověk pamatuje ty stroje, na kterých něco jako dokázal. Mm -hmm. Takže já vždycky z Dakaru si nějakou proprietu z toho sundám, z těch, z těch Dakarky a mám je v garáži. O některý jsem přišel teda nějakým způsobem, že jsem to dal do jednoho muzea, oni mi to pak nevrátili, nicméně tu nejúspěšnější, co jsem měl, tak z toho mám přední masku kompletní celou, s mm. zadním blatníkem a podobně. A, a to a, jsou takže... jako propriety, které ti z toho odpadaly po závodě, nebo to jsou propriety, které si se opravdu sebrala? Tady jsem si opravdu sundal, a od té doby si sundávám ty přední masky s tím číslem, mm. takže bohužel tady ta poslední vysí, vysí no, vlastně v Harley právě na šalmouce na baru, tam tak u stropu, jak je rozkřáplá s číslem 32. Mm -hmm. Takže uh, tyhle ty přední masky si z toho vždycky sundám, abych měl nějakou pomátku, Ale uh, skoro z každého ročníku mám v oblečení, který, s kterým jsem jel, kterým jsem startoval, nebo na tom. Takže mám skvělý. Ale z toho nemůže přece tam, nic zbýt, Ne, ne, tam. tam přece jenom. Jako, jako... Tam všechno. Jako, to je trošku tuhle, když jsem se sám sebe přejel, tak to bylo trošku jako jako Jak rozstr... sám sebe přijel. <laughs> No, přehlídnul jsem v, v, navigaci nebo v roadbooku takovou jako šipčičku zlomenou, ostrou a to, je to znamená to, že na ty... A se kolem na, na, nohy a vrať se, nebo jak a to znamená? Ta, že ty duny jsou furt takhle, ale pak je jedna, kde je to jako hrozně skopce. kopce. Mm -hmm. no, a já furt, furt jsem měl stejně a teď tam byla ta ostrá špička takhle se jako dolů a tu jsem nějak přehlít. Teď jsem se podíval do toho kopce, už jsem letěl přes přední kolo a tak mě tam dvakrát jako přejela ta mm -hmm. motorka a zrovna mě to přejelo takhle jako v prostoru, tadyhle jako mezi nohama. Když jsem, jako jsem dopad dolů, tak viděl jsem tu díru, tak jsem... Z... Hmatali, si tam něco zpět ještě máš. No, je, <laughs> je to v pořádku, v pořádku. ale moc se mi nechtělo tenkrát, takže jsem měl tady pneumatiku takhle o tom. Mm -hmm. Takže na těch věcech to samozřejmě zůstává a tím jako mm -hmm. dostávají jako že ho, svoji hodnotu jakousi, no, takže. Je tam mám hezky jako narovnaný z každého ročníku, takže vždycky v kapce třeba ještě najdu nějakou kartu nebo něco. Nebo Když peníze, <laughs> aspoň ono nic. Peníze možná taky, protože já jsem si nechával vždycky na ty bundy dělat kapsičku právě na peníze, protože mm -hmm. v Jižní Americe se jezdí přes dálniční platby peáží, že jo? takže tam jsme vždycky museli platit, tak já jsem vždycky rozepnul, vytáhnul jsem. No, byly doby, kdy jsem neměl ty peníze, že jo? tak jako jsem přijel před tu bránu, teď co? Jo? No, tak jsem jí podlesl, ono se to celý rozvonilo, všichni se mě tam fotili a říkám, jo, jsem dakarský závodník. Tak, tak ne přišlo nikdy dal... žádná pokuta. Ne, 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 něco ne, podobného. Ne, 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 nepřišlo nic, protože jsme měli trošku asi nad náma drželi ochranou ruku jako ty, ten dakarský závod, jako takovej. Hmm. Ale staly se takový. Ale stály se takové věci, když byly zrovna ty peníze nebo nebyly. Jako <laughs> na jakou historku vlastně vzpomínáš z Dakaru? Vybaví se teďka něco a takového, co. No, co by bylo jako prezentovatelný. No, ano, přesně tak jsem je to tak chtěla a... uvíst. <laughs> no jako samozřejmě každý Dakar jako vyrobí spousty příběhů. Ano, Já říkám můj kolega Dušan Randísek, že prostě jako my v lednu doma nebudeme a my budeme vyrábět právě ty, zážitky. ty příběhy, zážitky. No tak jako mám jich strašně moc, ale nevím, který zrov, zrovna jako říct. Některý jsou příjemný, některý jsou nepříjemný. Samozřejmě, jak jsem již zmiňoval, ten nejpříjemnější je vždycky v tom cíli, kdy člověk jako nějakým způsobem jako protne tu cílovou pásku a dostane to výsledek dobrý. Je zdravý, nic se nestalo prostě mm -hmm. a může s tím nějakým pracovat. Ale pak jsou tam třeba nepříjemný, kdy... když jsem v roce 2009 upadl já si to moc nepamatuju, oni mi to pak kluci vyprávili, kde mi tadyhle praskla kost vlastně, ta lícní. Ty jsi měl hrozně moc podle oko, a, jel jsi jenom na jedno a, oko. Zase. A jel jsem no, na jedno oko, no a jel jsem asi tři nebo čtyři dny na jedno oko, a než se to začalo trošku jako to. A když jsem přišel tenkrát za doktorem a říkal mu, hele, viděl jsi film Roky? A on říkal, jo, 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 tak mi to řízní jako jemu. <laughs> řízní mi to oko, ono mi to vyteče a on si takhle jako zarátil a říkal, že jsem middle of nowhere Atacama a že když mi tam řízne, tak budu mít hnedka infekci. <laughs> takže, Což je pravdu. Takže on vzal takový fen jako na, na druhou stranu, takže studený a foukal mi to na to oko. Já mu říkám, hele, nestrácíme čas, a on prvn, no, ale trošku ti to ochladím aspoň. <laughs> Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. Hele, Davide, přicházíme do fáze, kdy se ti budu ptát na taková rozrazovačka. Ano. Vždycky dva pojmy a z toho jeden si budeš muset vybrat. Jo, no, no, Ty jsi říkal, že jsi slyšel nějaký díl našeho podcastu. Ano. Jaký to byl? Zmildu. S, Milošem, no, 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 s, ne, s Milanem Englem. No, no, no. Takže jsi slyšel i tyhle ty rozřazovačky, tam se Ne, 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 tam jsem se nedostal. A tam výborně, jsem se nedostal. to je dobře, to je dobře. Takže to ti teďka čekám. Je, Budeš takže... si muset vybrat z jednu z těch odpovědí, nebo jako z jednu z těch otázek. Máme ručník, abych se trošku o jako to... Ne, ne to přijde, ono to začíná docela jednoduše. <laughs> Vyber si enduro nebo motocross? Enduro. Enduro nebo šesti denní. No, tak vlastně enduro je šestidenní, takže jako, mm. um, ale, když to vezmu jako motocyklovou olympiádu, tak samozřejmě šestidenní. Mm. Enduro nebo cross country? Mm. Moje srdce je enduro, ale musím to cross country, takže. <laughs> Jak musím? <laughs> no protože tam se člověk jako víc připraví na ten mm. Dakar jako takový, ale uh, asi to enduro, enduro. Engel nebo Michek? Samozřejmě Milan. Písek nebo bahno? Bahno. Dodávka nebo auto s vlekem? Dodávka. Spaní pod širákem nebo spaní v dodávce? Řekni širák, řekni širák. Všichni ti spát v dodávce nebo v hotelích, prosím tě, buď ten srdce a řekni širák. Já mám rád, já mám rád naprosto jako v oboje, protože všechny ty módy jsou vlastně ze závodů. Takže jako můžu tě potěšit, že to bude ten širák. Yes, spacák, hamaka pod motorkou na zdar. Tak, tak. Motokrosová dráha nebo enduro v lese? V lese. Vedro napadnutí nebo déšť a zima? Vedro. <laughs> tak to jsme budovat, <laughs> Dakar s asistencí nebo Dakar bez asistence? Bez. Přicházíme Harley nebo KTM? <laughs> Tak tohle je teda pěkná podpásovka. Jo, taky se ne. ti na to nikdo ne. <laughs> A Já jsem ta první tak pojď. A, uh, samozřejmě. Uh, samozřejmě. K KTM sport a civil Harley. Jo, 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 tak jsi začal trošku bruslit a my ne, ne, se ne. to podařilo. Ne, ne, Dobry. Ne, jako, jako to to, to se nejde úplně to, i když vlastně jako, máme rád jako oba dva. Mm -hmm. o, nebo obě dvě. Dvou takt, nebo čtyř takt? Čtyř takt. Jedno válec, nebo dvouválec. Dvou. Proč? No, tak krouťáček, že jo? To vždycky ale, musí být. Ale na druhou stranu, když se ti porouchá jeden válec, tak u jednoho no. válce nemůžeš říct, že jako... se to... porouchal další, že jo? Protože <laughs> máš jenom jeden. No, tam jako. Jo, Jde mi to jenom na jeden válec. No, takhle. <laughs> jo, když jsem jezdil jednou v apríli, tak se mi tohle stávalo, ale on říká, když jeden nemůže, tak to pomůže ten druhý, a, a důležité je, aby se to furt točilo. Mm -hmm. Kapota nebo naháč? Naháč. Jezdil si nějakou kapotovanou motorku? Jednou v životě, když jsem ve 240 v zatáčce potkal frézující frézu asfaltu, tak od té doby jako, jsem se na to jako <laughs> <laughs> Jak se tohle může stát, prosím tě? Má <laughs> jsem vzalek do zatáčky a vědu ty jak okolo zdi, tam u nás v Liberci, jako na tom kde to bylo na tom, na Paceřáku okolo zdi je, je, je. a oni tam frezovali tu A to je skvělá ta zatáčka, tu si vždycky nejíždím no, autem, je. na motorce, kde je, je. prostě to je nejlepší tak na Paceřáku. – A <laughs> k tomu mám obrovský respekt, já musím říct, že ten, kdo jezdí na silniční motorce, je jako nakapotovaný na ty mm -hmm. třeba R1 nebo tohle mm -hmm. typu ty motorky, to jsou u mě jako oborovský borci. Mm -hmm. Lákalo tě někdy dávat koleno na zem? Ne, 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 vůbec, ne. Radši? Takhle jako, Když si jedu rovně, tak ho také vybočím do toho, jenom abych... Jako ale ne dřít brzy... ne, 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 ne. Jako Zkouším to, samozřejmě jako, dal jsem to na to koleno, jako, ale to jsem měl tu nohu tak vybočenou, že ta jako motorka ještě Endoru. byla... To? Ne, ne, no, mají na nějaký silniční motorce. Mm -hmm. Ale na týhle vlastně jsem jel fakt jenom jednou, ještě to byla... Tisícovka Kawasaki, ta největší, co co vůbec dělali tenkrát, a já jsem úplně se strašně bojím. Um, bojí se toho náklonu jako endurák, protože přece jenom vy na Enduru, láme tu motorku pod sebou. A jste poměrně dost daleko od té zemi, pakliže neležíte. <laughs> no, jako řeknu ti, že když projíždíš tobogán na tom, tak jako to jsi úplně stejně nakloněná od víc Z toho než toho mám ten. mám strach, já zase. <laughs> no, opravdu, mě, než ten čář. Ale já k tomu mám jenom přirozený respekt k tomu, že mm -hmm. to nejezdím, že že nikdy jako samozřejmě trocha tréninku a, a normálně bych to tam dostal, to jako můžu tady podepsat, ale, mm -hmm. ale nějak se trénink. do toho, nějak se do toho jako moc nehoním, protože uh, samozřejmě ty možnosti jsem nikdy jako neměl, a, ale když by byly, tak bych asi se s tím nějak opral. Mm -hmm. Čopr nebo supersport? No, asi, asi ten čopr. Starý Custom Café Racer nebo nová motorka? Stará. Stará? Mm. Máš rád karburátory? Jo, jo, jo? Jo, jo, Trénink nebo závod? Závod. Start nebo cíl? Cíl. Rozum nebo cit? Cit. Fakt. <laughs> to soutěž... je moje největší chyba. <laughs> jo, <jakože> si... <laughs> to rozvádět. No, ne, Soutěživý nebo je mi to jedno? Jo, soutěživý, ano. Mouchy směste si mě? Občas. <laughs> <laughs> pravidlo lepší chcípnout, než být druhý? Ne, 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 to v žádném případě. Ne? ne? Ne, ne, ne. Závod bez zadní brzdy nebo závod bez spojky? Bez spojky. Proč? No, protože to umil s tím. <laughs> krční chránič nebo bez krčního chrániče? Teď už to nejde, no. Teď už to nejde jinak, air, viď? RBG airbagy máme, no, mm -hmm. tak, ale jako byly dobrý ty krční chrániče. Ale uh, možná bych to neměl moc říkat nahlas, ale jako, kdyby nebyly žádný ty chrániče, tak je to nejlepší. Tak by se cítil nejlepší? No, no, no. A myslíš, že by to bylo bezpečný? Určitě ne. Mm -hmm. Určitě by to ale cítil by směšný, si komforti, jo? Ale ono to závisí na tom, jak člověk to dokáže ovládat. Tomu trochu je to něco jako s hokejistama, který mm -hmm. si, jako, když už hrajou fakt dobře, tak jedou bez té vesty nahoře. Hmm. Nebo mají takovou nebo slabší bez těch, těch zubů, no, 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 že jo. No. Nebo, nebo mají to je to o tom, že když si člověk jako věří. Samozřejmě, když to přijde, tak je to prostě v čudu, když člověk není ochráněný. Hmm. Ale čím víc toho máme na sobě, tak tím větší problém při té dlouhodobé vytrvalosti a, a takže. Pro, pro mě to vždycky je samozřejmě lepší, ale co, co se týče Dakaru, tak tam to musí být. Jak se stavíš vlastně k té bezpečnosti jako takový na velkých závodech a může to být právě Dakar? No tak jako k tomuhle přistup, přistupuji jako zodpovědně, protože po té zkušenosti, co mám letos, tak mm -hmm. na kurzíčkách, o tom mluvíme, o těch našich airbagových vestách, mám tam dokonce v té prezentaci ty, ty křivky z toho. Mm -hmm. To přišli a kde to krásně jako namaluje, kde, jak se to stalo, za jakou dobu a ty gyroskopy, co s tom jsou, ty to krásně opravdu jako ukážou a přesvědčejí to, přesvědčejí vlastně tyhle ty věci každýho, kdo jako by tomu trošku nevěřil, mm -hmm. tak tady to máš černý na bílým, že to opravdu tak funguje a vlastně jako proti tomu není žádný argument. Ty jezdíš i v provozu a v provozu vozíš airbagovou vestu? Nevozem, protože ji nemám. Jsou <laughs> takový kovářovi kobely, kobely samozřejmě. Právě proto se na to ptám. <laughs> jako može, Mámí, jsem na seznamu úplně je... jako nachytat na švestkách, jo, ne, ale je, zase. Já to, já to jako nemám problém to přiznat, mm -hmm. že jo, samozřejmě, ale jako já ji samozřejmě mám tu Dakarskou, která je, ale to šetřím, to abych jako to. Abych to měl na ten Dakar. Abych to měl zase na ten Dakar, protože ona stojí asi 25 tisíc a to už je jako docela dost. Mm -hmm. <laughs> Před závodem pořádná anglická snídaně anebo ovesná kaše? Uh, už ta ovesná kaše jenom. <laughs> už, už ani nepořádná, ne, ale ne, už jenom, ne, ovesná, už jenom kaše. ovesná kaše. Ono to pak jako fakt nedělá moc dobře. No. Rodinný tým nebo tovární tým? Rodinej. Celodenní závod bez vody anebo celodenní závod bez jídla? Bez jídla. Souhlasím. Výjezd nebo siest? Výjezd. Máš radši výjezdy mm -hmm. i na Dunách? Jo. Lavice nebo roleta? Spíš taková otázka pro motokorasaře, ale dobře lavice. Mm -hmm. Pista nebo velbloudí tráva? Velbloudí tráva po letošku ne. prosím <laughs> vás, takže <to>, pista. <laughs> <laughs> to je to, co děje vykatapultovalo jo, z motorky? Jo, to jsem jí dostal pěknou, no, mm -hmm. o té velbloudí trávy jedný. Generálka motoru nebo problém v elektroinstalaci? Generálka motoru. <laughs> Jsi kamarád s elektrem? – Ne, ne, to, jako, to je španělská vesnice pro mě. A vždycky plus a minus rozsvítím žárovku přes vypínač, to je všechno. <laughs> <laughs> a je ti tohle schopný, nebo je šikovnější Milan Engel s tou elektronikou? Já to si vůbec, jako, já tohle nevím. Já myslím, mm -hmm. myslím, že jsme tam dělali nějakou, nějakou elektriku, nějaký ty základní věci máme, jako víme takže myslím, že tenkrát mu nešli nějaký čerpadla, něco jsme jako v maratonské etapě spolu tam ladili. Nějak více méně se to podařilo, ale stejně měl nějaký problém, že to musel nějak bypassovat a všechno. Takže to, takže asi možná na tom bude stejně jako já. Ale jako ne, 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 nemůžu, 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 za něj mluvit, ale, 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 jako ono to je strašně složitý, prostě ta elektroinstalace. No. Jsi někdy dělal generálku motoru na Dakaru? Je na to vůbec nějaký prostor, čas? No... Prostor ani čas není, ale dělal, ale jsem. dělal jsem to. Já <laughs> jsem to vlastně tenkrát, jak jsem si mi křáplo to v oko, tak to bylo na 690 a to bylo hned po startu za první mm -hmm. uh, peáží na dálnici. Ještě jsme nebyli ani v první rychlosti a zdechlo to, že jo. Takže já jsem z toho vytáhnul karburátor, rozdělal jsem ventilový výko, všechno jsem jako, když jsem z toho nevytáhl ten motor. Rozborka, motor, podíval jsem se na to v pořádku, dám to zpátky. No, ale pak jsme se zjistili, že to je právě v té elektroinstalaci a mechanicky to bylo všechno v pořádku tenkrát, no, ale mrknul jsem se na to. A kdo na to on teda tím pádem nastoupil, když to bylo potom elektroinstalace? No to ještě byla taková uh, jednoduchá jako oprava, jenom vyměnit ten díl, mm -hmm. ten hlavní vypínač, který to dělal, mm -hmm. takže tam stačilo to. No. A když jsem to pak říkal všude kolem, tak jsem se s tím trápil, oni říkali, no jo, no to, to je ten vypínač. To, je jasný, to, líp, to my známe, to my známe, to je normální u těch jim fakt jo, ale no, já jsem to viděl poprvé. No já málem jsem vlastně prohrál závod jako bez toho, aniž bych do něj startoval pomalu. Mm -hmm. Čechy nebo cizina? Čechy. Město nebo venkov? Venkov. Odkud jsi rodilý? Z Liberce. Jsi Liberec anebo Zásada? No, liberec. Liberec. Žijící teďka taky v Liberci? Ano. Dovolená autem nebo dovolená na motorce? Asi na motorce. Asi? Neříkáš to moc já totiž na ty dovolený moc nejezdím. Jo, ty na nemáš čas, tak to, Kde jsi ne... byl naposled na dovolené? Na Dakaru. Ježíš, já vlastně nevím. No, já, já nevím, nevím promiň. Já nevím. <laughs> Fakt ne. Zase doufám, hmm. že tím na ale, ale jako, to, nevím, asi pamatuju jenom jednu s dětma, když byli ještě malý, jsme byli jako v tom, v Tunisu. Mm -hmm. No a pak jsem věděl, že tam kousek jezdíme jezdit, tak, jo, tak to bylo takový divný, ale nicméně to nicméně to byla jako jedna z dovolených, který si pamatuju. <laughs> <laughs> a na jaký dovolený si pamatujou tvoje děti? Ty máš kluka, jo, jo, holku? Jo, jasně, tak jako pozor, jako. Jo, tadyhle v tom jako jsem, máme, jmenuje se to Castle Water Tour 2014. Ano. A a to je legendární. Se, to je něco. legendární náš jako rodinný výlet s dětma, jenom já a moje děti. Mm -hmm. A jeli jsme v obytňákem e, okružní cestu po hradech, zámcích v České republice ano. a koupáním. A takový dobrodružství, který jsme jako zažili a vylety, tak do dneška si o tom jako povídáme. A dokonce tenkrát dcerka jako udělal nějaký videa z toho, takže jako občas, když mi smutno, že už jsou velký, tak se mm. na to koukám, jak byli malí. <laughs> Ale bylo to krásný. A jako tenkrát to pro mě znamenalo mnohem víc, než kdyby jsme jeli mm do Afriky. Máš ve svých dětech takový ty parťáky, anebo nebo tví děti se za tebe spíš stydějí a říkají si, že ještě ani neznají a nechtějí tě znát. Já ne, to by měli říct oni, to ale... By mě jako... zajímalo totiž. <laughs> jestli, jestli, máš rád právě tu komedii a zároveň ty um, scénky a historky, jsou no, po tobě v tomhle No, tohle? jako Holka určitě je po mně, to je, jako, to je v obtisk, to je prostě, jako, tak je už 20, už má svůj život, je na vysočce, bojuje, prostě teď s tou bolestí té hlavy to do sebe jako cpe. Mm -hmm. A Danda jako kluk, no tak ten je jako je bojovník, jako a teďka jako MMA a takovýhle věci ho zajímají, mm -hmm. takže on jako do toho docela dostal, ale... Myslím, že u obou v případu jako jsem zanechal nějaký o otisk. <laughs> nějaký ob ob obtisk, <laughs> jako hlavně jako charakterní i, i ten jako fyzický. <laughs> Takže uh, možná, že mi na to jednou někdy v odpovědi třeba jako ne úplně dobře, jak bych si představoval, ale jako myslím si, že, že to bylo všechno jako úplně a je do posud jako všechno parádní a s úsměvem. A... Je dobré o tobě zjistit vlastně, že u tebe neexistuje jenom Dakar a jenom závodění, ale že vlastně jsi normální smrtelník, který, jo, jo, no. jo, jo, <laughs> který jo, normálně. normálně funguje, a vyřeší standardní věci. A kdo do krámu si koupit jako jídlo normálně jo, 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 jako jo. to, no, no, že dobré, to tak. Zvládáš to. Pěti korun do košíčku, vytáhneš, normálně jedeš, dobré, dobré, nazda. A No, takže jako to jako to ti lidi na ulici nebo ne? Jo, jo, jo. Přivádí mě to docela do, do rozpaků, nicméně zatím to je jako příjemný. Mm -hmm. Takže nejlepší... Ještě po tobě nikdo nehazal vajíčka, jo? Ještě ne, ještě ne, ještě ne. Já doufám, že jako nikdy nebude, jo. Já si na tom jako docela dost jako nechám záležet, ale tuhle jsem jako jet kuře v nějakém tom na páku sednu a při přisedával si furt ke mně blíž a blíž nějaký pán. Vždycky o 10 cm posunul se a o 10 Prosím vás, jste, jste pan Piška? A já říkám, no, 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 jsem, jsem. A můžu se vás na něco zeptat? A já teď měl to kuře v té hubě, ne? A já říkám, no, a tak jsem ho jako dal do, no, tak pojď povídejte, co byste potřeboval. No, já jsem teda jako zase čet, že jste zase někoho někde zachránil. A vy jste takový, vy jste strašně dobrý, vy jste jako, tři, máte tu cenu fair play a tak, a tak je to z něho vypadlo a já jsem mu pak na konci jenom řekl, No, je to tak, no. <laughs> že, že, on to řekl všechno <laughs> za mě. Jako, jo. Kechat, no, jo? že on řekl všechno za mě, co jsem tam udělal, tak koho krásný. jsem zachránil a tady to je. Říkám, no, jo, jo, je to tak. Je to tak. <laughs> Takže, no, a máš tak. i pocit, že ty lidi vlastně žijou tvůj život? No to úplně nevím. To je jako... Každopádně vždycky je to příjemné jako se, to, se to od nich jako slyšet, i když v některých případech já nepoznávám ty lidi a mm. trošku na to trpím, že já jdu a jako někdo mi zvedne ty oči, to v obočí nahoru, čau, a teď já musím zvedat taky to v obočí, jako abych je, měl Nejo, nějakou ahoj. reakci. Taky, jo, a, jo, jo, dobré, teď vidím, že to je třeba starší pán, mi to třeba, dobré, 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 a pak jdu třeba, šel jsem s klukama a oni, kdo to byl? A já říkám, nevím. <laughs> Takže jako to, někdy to je jako takový, těžký, aby si ty lidi třeba nemysleli, že, že jsem nějaký jako povrchní, nebo mm -hmm. nějaký prostě, tak se snažím vždycky nějakým způsobem jim to opětovat, nějaký ten pozdrav nebo něco, ale je to pro mě teda sakra těžký. Tím pádem se omlouvám, <laughs> že vlastně nevím, kdo to je. <laughs> to tak. Mechanik nebo závodník? Mechanik. Ty bys byl radši mechanik? No ne, protože ono to je s tím jako dost spjatý, samozřejmě jako závodník, jo, ale nahlížím na to jako velkou nutnost. Mm -hmm. Když by měl být člověk dobrý závodník, musí být ještě lepší mechanik. Mm -hmm. Družstva nebo solo? Družstva. Být na závodech pracovně nebo být na závodech jako divák? Ježíš, pracovně Pracovně ne, nemůžu být. Nemůžeš se dívat? Ne ne, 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 ne. Byl jsi to... na nějakých závodech? Ne, nebyl, který... nebyl. Nebyl, ne, nebyl nikdy? Nebyl. Někdy, někdy jsem se byl podívat, samozřejmě nějakým velkým motokrosem nebo něco mm -hmm. takového, ale i tam jako trpím dost, jako, že za že toho nemůžu účastnit, ale ono zrovna v lokti jako člověk nemusí moc trpět, protože jako já bych tam neobjel ani kolo, protože, protože tam, když skákají dolů, tak si říkám, že se na to prostě nemůžu dívat. <laughs> Fotbal nebo hokej? Okej. Okay. Ve stravě fáze před přípravou nebo ve stravě fáze v přípravě? Před. Můžeš nic co mm, chceš. No, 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 no. <laughs> Klobása na grilu nebo zdravý salát? Klobása samozřejmě. Mekáč nebo KFC? Ježiš, ty, jako to mi asi jedno, ale to vždycky někdy skončí. <laughs> Pivo nebo víno? Nic. Chlebíčky, chlast, sex nebo rock and roll. <laughs> uh, kdybych jako řekl sex. Proč? Protože kdybych to neřekl, tak si všichni budou myslet, že kecám. <laughs> a vzhledem k tomu, že tě budou sledovat určitě kámoši, tak by se dost divili, no, jo, že? Samozřejmě. <laughs> Zas můžeš říct, že to je jedna fáze fyzické přípravy na Dakar. <laughs> no, samozřejmě, tak jako to. Tak jako... Nebudeme si tady jako to hrát žeho, na ty, že? Prostě to jako, příjemný, že... tak co? Jsi obletován <laughs> fanoušky, teda uh, ženy fanouškama? Ne, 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 ne. ne, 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 ne. jako nejsem, jako samozřejmě uh, jsem jako víc vidět, tak se víc dostanu jako do nějakého příjemnějšího rozhovoru, ale to je asi tak všechno. <laughs> <laughs> Abych ráda ještě se na něco zeptala. Byste ale... mě něco prásknout. Ne, nechtěla. <laughs> na tebe nejde nic prásknout. Nicméně. Režie, režie, pozor, bude něco říkat, připrav si ten čudlík. Víš o tom, že se tady vůbec nestříhá. Vůbec ne? se tady ne. nestříhá. Takže tohle to bude v originálním ano. díle a ano. celý, který máme hodinový. Ano. – A podívejte se, ne, s tímhle povídaj. já učím na projektu učíme se přežít. – Ne, po vide, po, po vide, já jsem na to připravený. Uh, Teď musím chtěla nějak dát, jako rozhodit, aby si jako něco... – Já se ti chtěla dát no? prostor k tomu, jestli by si chtěl něco tady divákům prostřednictvím našeho podcastu Celiška v Apexu uh, říct, zmínit, případně jako předat. – Divákům? – Ano, divákům. Divá – A na nás koukají lidi. – Počkej, oni nás koukají. – No, oni si nás můžou pustit na YouTube, anebo si nás můžou poslechnout tak na Spotify to. Aha. a Google aha. Podcast, s Apple Podcast. Aha, – Aha, já myslím, že jsme tady jenom ve třech. – Ne, to dobrý, přijde, takže... to půjde neboj. <laughs> – Ne, no tak samozřejmě, co bych jako těm divákům že je hrozně příjemný, když mě jako fanděj. Mm -hmm. A že jako ať je jako věří to, že, že, to dělám pořád jako směrem toho sportu. Že to není nikdy jako to, že bych tam šel na nějaké dobrodružství a, a, spousta z nich mě nějakým způsobem podporuje. Nemyslím tím finančně, ale prostě morálně, že mi občas napíšou SMSku nebo na Instagramu mě prostě komentují nějaký příběhy nebo něco takového. Je mi to hrozně příjemný, je to zavazující, mm -hmm. jako, protože mám, nějakou, jako, mám z toho ze všeho velký respekt, a, ale hlavně bych chtěl jim poděkovat, že, že jako drží se mnou no a teď jsem to trošku jako vychválil, tak tam prosím vás zmačkněte ten čudlik sledovat, – A odebírat. – A, a odebírat, abych měl hodně ne, těch aby followerů. – Jo, ty chceš být Instagram. já, Instagramer. – Já prostě, influencer. my to strašně, prosím, vás, prosím vás, my to strašně potřebujeme. Abyste nás sledovali, abyste jako nás nečuměli na to, že bez toho byste tam zmačkli ten čulik sledování. Protože já mám strašně málo těch followerů, a tak bych vás chtěl poprosit, jestli byste mě to tam nezmačkli. – David Pabička na své staré kolena tady žádá o to, aby byl nejznámějším influencerem na tak. české scéně. Prosím vás, když už to budete dělat, klikněte tam i na ten podcast celý škáf co, jak se to samozřejm. taky samozřejm. Jako má. Davide, moc děkuji za tohleto hodinové, přeshodinové povídání o nejenom Dakaru, to, co se vlastně jezdí a to, co už je omíláno do nekonečna, ale i o tvým soukromém životě, protože přece jenom bez něho by taky to závodění nešlo a to srdce v tom motorsportu nebylo. Takže přeju hodně štěstí na přípravu 2023 sezónu Dakar. Ti přeju hodně štěstí. A my jdeme teďka za chvilinku natočit bonusový díl pro vás, pro diváky, abyste se měli na co těšit. Hm, takže já vám tady děkuju a doufám, že se někdy zase uvidíme. <laughs> Přátelé, my jdeme natočit bonusový díl. Asi si umíte představit, jak zábavné to za chvilku bude. A děkuji vám, že nás sledujete, odebíráte, hlavně komentujete tenhle ten díl podcastu pod videem a mějte se krásně. My se zase přihlásíme. Ty vole, jak přesto můžete vidět. A kde se to zavostruje? Takže jsi prošel a můžeme natočit teďka bonusový díl. ano, no, samozřejmě, dobře, pořád. Výbor. <laughs> <laughs> Jsme říkali, že by to mohlo být seriózní, ale tak se k tomu třeba dostaneme. No, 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 jako třeba, nevím, příští rok. Co si vlastně myslíš ty o Pan Americe v rámci i konkurence? Já umím říct to A i to B. Takže uh, vím slabiny, vím, vím všechno, já jsem na to sednul, stoupnul jsem si na to a řekl jsem si, to není možné. Dá se popsat ideální ne... klient, který by si Pan Ameriku zrovna měl koupit? No, pan Ameriku by se koupil člověk, který už má jako trošičku lehký nějakým způsobem zkušenosti s terénem, ale